Nakoupil jsem ty nejdivnější klávesnice, který jsem našel za několik tisíc korun a za každou smrt ve Fortnite použiju jednu z nich. Začínáme na týhle, což je ta nejmín divná klávesnice v dnešním videu a postupně se dostaneme na tu nejvíc divnou. Takže aha, ona je bezdrátová. Tady máme takovýto bezdrátový USBčko, to hodím sem. Musím tam dát dvě baterky. Jsem zvědavý, jestli to bude vůbec fungovat, tahle klávesnice, protože hej, kámo, ty baterky tam jakoby držej tak divně. WTF? Tahle klávesnice mě stála asi 400 a doufám, že bude fungovat. Schválně dolů do komentáře napište, jaká klávesnice vám z videa přijde nejvíc divná. Každopádně já jdu tady zapojit. Tak, měla by být zapojená. A jelikož nemám v item shopu napsaný žádný kód, tak jsem zkusím napsat ten můj. Ukáž, bude to fungovat? Počkej, ona nefunguje, ta klávesnice. A já ji tady musím zapnout. Tak OK, svítí, paráda, a bude to fungovat. Yes, let's go, funguje, parádička. Tak jo, Dodo EU, to je můj kód. Pokud použijete ten kód ve Fortniteu, tak mě podpoříte a my jdeme do první hry s touhle klávesnicí. Dokonce se to dá používat i jako myš, že tahle klávesnice. Podle toho, jak tady hejbu, tak se to dá používat jako myš. Pustí, a když dvakrát kliknu? Jo, jednou, když kliknu, tak můžu i fajtit. Kámo, to je ale docela dobrý reálně. Tady máme i šipky, ty teda nefungují. Zkusím tady postavit stěnu. Tak a jdeme editovat. Ne, já mám zaplou první osobu. Já jsem točil na můj druhý kanál Dodo 2 video z první osoby a mám to pořád zaplý. Ježíš Maria. Hele, aspoň teďkon tady v kartě máte to video, co jsem točil na druhý kanál, kde jsem hrál v první osobě. Můžete se jít podívat. Dokonce jsme vyhráli. Ale jakoby tohle to má fakt malou sensku, jo. To je docela nic moc takový, no. Tak, shift, parádička. Máme už zbraň. Kamu, kdybychom dali kill, tak by to bylo dobrý. Tady je týpek nahoře. Tady je někde týpek, kámo. Jdeme po něm. Prosím, ať dáme na téhle klávesnici kill. Tady je týpek. Ne, pojď, pojď přeběj Dodo, to je fakt těžký. Yes, máme kill a týhle klávesnice, hoši, co ti dává. Hele, zkusím aspoň střílet tímhle s tím, jo, koukejte jak hraju prostě. No tak tohle nebylo můj. GG. Teďkon se přesouváme na tuhle tu ohebnou klávesnici, hoši, sledujte, prostě můžu takhle strolovat a nevím, dát si třeba takhle za triko. A tohle je klávesnice, na který budeme hrát. Bude svítit třeba nějak? Kaš? Svítí? Svítí, ale fakt jako malinko, jenom prostě ta je taková malá tečička, to je všechno. Ale je docela velká, ty kokos, se mi skoro nevejde na stůl. A tak víte co? Zmenšíme si, hoši. Takhle si ji zmenšíme a můžeme hrát. A to je dobrý, tohle je dobrý. Tahle klávesnice mě stála asi 100 korun jenom, ale vypadá fakt stylově. Já jsem zvědavý, jak se na ní bude hrát. Tak jo, jdeme si ji vyzkoušet. Myslím si, že tady na této klávesnice bych mohl dát reálně nějaký killy. Jako hoši, mačka ty tlačítka je fakt těžký, kámo. Ty tlačítka jsou úplně takový divný. To totiž nejsou klasický tlačítka. Hele, spadneme tady. Anvil Square spadneme, hele. Jinak, kámo, ten mezerník je úplně divný. On je tady jakoby rozdvojený, vtf. Ty tlačítka má jako takovou docela odezvu, že ho zmáčknu, ale reaguje až za nějakou chvilinku. Ale jakoby myslím si, že se na tom hrát tak nějak dá. Hlavně jako skladování téhle klávesnice je fakt super. Počkej, aha! Na téhle klávesnici nefungují dvě tlačítka najednou, když si zmáčknout. Tady máme jenom náboje. Týpek za mnou, ty kokos. No tak tohle vypadá hodně špatně, hoši. Normálně ta menší klávesnice byla lepší jak tohle. Ale máme zbraň. Mačka ty tlačítka je fakt těžký. Co to je? Čekal jsem, že to bude o dost jednodušší, hoši. Protože vy se musíte trefit přímo do středu toho tlačítka, aby se zmáčknulo. Když třeba jako mačkám na stranu, tak to prostě nefunguje. A tady týpci přede mnou, tak jdeme fajtit, hoši. Tak pojďte, borci. Náš první kill, pojď, kámo. Ne, typce za mnou. Yes, máme kill. Hej, a proč to přestalo klikat? A druhý kill, co ti dává? Very nice. Tady nade mnou týpek, ne, tady další. Ne, ale skoro 3 killy. Tak a přesouváme se na tohodle prdolu, kam normálně mě i můžete vidět, už vidíte mě. Ahoj, jak vám s tom mávám. Hele, teďkon to jako klávesnice nevypadá, že jo. No ale když tuhle bezdrátovou věc vezmeme, zapojíme semka do USBčka a zapneme tu klávesnici přímo tady a zmáčknu tohle, tak můžete vidět, že máme rozsvícenou klávesnici. Ano, je to taková laserová klávesnice, která je docela dost hustá. Tak a hele, počkej, můžu se nějak... Kámo, jo, my se můžeme i otáčet, jo, aha, proto je tady tohle tlačítko, teď se otáčet nemůžeme, teď to máme jako klávesnici, ale když zmáčknu tohle tlačítko, tak to můžeme používat jako myš, kámo, to jsou hustý klávesnice, ty kokos, a co dělá tohle, jo, aha, tímhle boucháme, hustý, počkejte, hele, zkusíme tady nafarmit něco, kámo, jako na téhle klávesnici, to je extrémně těžký, hoši, ale jo, editujeme, let's go, a já bych spadl semka zase, skákej, halo, mezerník, já mačkám mezerník, hej, funguj, co to je? A já ho ale nechci hnedka. Kámo, tohle je fakt hrozná klávesnice, jako sorry, ale ty krásu, no. Let's go, jdeme se prokopat dolů, snad tam budeme mít nějaký loot, parádička, jdeme ho otevřít. Máme snipu, jo, ale jdeme nahoru, tady nahoře by někdo měl být. Granáty, jo. Tady je týpek, má do bílých.
Yes, máme kill! Reálně, kámo, jsme zatím na každý klávesnici dali kill a pode mnou je další týpek. A tohle je naše smrt, že jo? Není! Co? Kámo, tak to jsem extrémně nečekal, co ti dává? Nice! WTF, já jsem úplně legenda, kámo! Kámo, že jste věděli, jak je to těžký, já to nechápu. Kámo, tak to jsem zvědavý na ty další dvě klávesnice, na kterých ještě budeme hrát. A tady je, kámo, týpek. Hej, a to je nějakej lofas, ne? Kámo! Chudák, ty kokos, hej, sorry bro, ale musím ti tady dát, hele, Mr. Beast emote. Kámo, to nechápu, my to tady úplně katíme, ty kokos. Co to je? Co? Počkej, zapneme klávesnici, vezmu si Skara. Kámo, když kliknu, tak vystřelím a můžu to nějak... Ty koky, tak to je hustý, já můžu takhle hrát jednou rukou, jo, ale moje senska už je, koukejte, jak se pomalu otáčím prostě. No, tak to jsme dead už je podle mě. GG, jsme dead. GG. Přesouváme se na tu druhou nejdivnější klávesnici v tomhle videu. Oh, že sledujte, co to je klávesnice, kde máte ruku prostě takhle. A tady tohle to je možná i jako myš, jako upřímně fakt nevím. Vyzkoušíme si to. Ty tlačítka jsou pojmenovaný 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kámo. Tak na tohle jsem zvědavý. Jdeme to zapojit. Tak schválně, jestli bude nějak svítit. Oh, kámo, ona svítí. To je libový. Tak hele, co dělá tohle tlačítko? Ok, to je inventář. Tohle skáče. Ok, jo, že tohle to je mezerník prostě. Tady tímhle teda chodíme, že jo? Tímhle stavím, jo. Okay. OK, tak tohle bude fakt zajímavý, kámo, hrát na tomhle. Hej, kámo, to skákání je fakt hustý. To tě dává, na takovýhle klávesnici jsem ještě nikdy nehrál. Kámo, dokonce je i mechanická, jsem teď sundal to tlačítko a je to prostě mechanická klávesnice, kámo. Ne, já jsem omylem vyskočil, protože tohle je mezerník. Hele, letíme sem na tuhle lokaci, co je přede mnou. Počkej, a čím budu brát sakra zbraně? Kámo, čím budu brát zbraně? Já to mám na shiftu a tahle klávesnice asi shift jakoby nemá. A tady je gana. Tak víte co? Já takhle zmáčknu shift na mý klávesnici, co mám tady. Jo, OK. Tohle stojí jakoby dvojka, tak na to máme zbraň, OK. Tak máme famase už. To je týpeček vzadu. Taky má do bílých. Taky do bílých. Let's go, máme kill. A někdo po nás střílí. Ale tak kámo, tohle to fakt nevím, na co je. Já bych to chtěl strašně využít, mě se to strašně líbí. Ještě dostáváme, kámo, laser od někoho. Podle mě jsme mrtví. Podle mě jsme mrtví. Mám 11 nábojů, hoši. Týpek má do bílých? Pojď, pindio, pojď sem. Hele, přebijeme, čím se přebíjí? OK, přebíjí se pětkou. Oni tam fajtěj. Ne! A tohle je ta nejdivnější klávesnice, kterou v dnešním videu máme. Jo, musel jsem ji rozebrat, protože to USBčko tady nešlo skrz tohle tam strčit. Jo, takže jsem ji musel rozebrat, abych takhle krásně do tohohle mohl strčit to USBčko. No a teď, když ji zapojím do počítače, tak bude takhle krásně svítit. Tak, svítí. No a vidíte to, co já? Tahle klávesnice je totiž laserová, sledujte to, kámo. Prostě tady nic není a je to... V podstatě neviditelná klávesnice. Sakra, ona se nám vypojila. Je někde z Číny, jo, takže nefunguje stoprocentně. Okay. Oh, hej, na co by to skočilo? Kámo, už kliká. Už funguje ta klávesnice konečně. Já, ona kliká random, ne? Hej, ona se vypojila. Funguj. Podle mě mi hackuje počítač reálně. Kámo, zase nefunguje, co to je? Hej, já mám z toho nervy, hoši. Fakt mám z toho strašný nervy. Later. Konečně ta klávesnice funguje, vidíte, když zmáčknu T, napíše to T, když zmáčknu S. Tak už nefunguje, co to je? OK, let's go, hoši, chvíli nám funguje. A mačka nám to random věci, já chci chodit. Halo? Kámo, já mám z toho nervy, hoši, fakt. Jinak tahle klávesnice stojí skoro 2000, jo, by the way. A vidíte, jak funguje, kámo. Hej, já chci skákat, kámo, prosím. Kámo, já mám z toho úplný nervy. Ty koko, za to roztřískám, fakt. Tahle věc, to USBčko tam špatně drží, drž tam, kámo. Mám to tam narvaný, co nejvíc to jde. Kámo, a drž a funguj a udělej mi klávesnici, kámo. Jo, aha, ono tohle je vypojený. Jsem z toho vypojila nějaká věc. Proto tady nefunguje. Tady tohle se mi vypojilo. Takže já to musím zapojit rychle. Jo, co když to bylo celou dobu kvůli tomu, že to bylo povypojený. Čekej, bude to teď fungovat dobře. Prosím, zapni se. Jo, ale máme to zaplý. Prosím, funguj. Jo, pojď. Funguje dvoje týme. Pojď ještě blíž. Ještě. Kámo. Klikám na to, hoši, na dvoje týme. Ono to nejde držet. Musím klikat. Pojď ještě kousek. Upěkujeme ho. Může k němu nějak doskákat k tomu týpkovi. Ne, ona se mi vypojila, ale jo, jsme u týpka. Kámo, jo. Dali jsme kill na téhle klávesnici, můžu ji konečně spokojeně rozbít, hoši, mám s ní nervy, sorry, že jsem ji rozbil, ale je to nejhorší klávesnice na světě. Tohle je všechno pro toto video, dejte like, odběr a mějte se, čau.